no, vybrnkám, ale nevím, jestli to bude k poslechu. To asi ne. Nikde jsem se na žádný neučil, takže neumím hrát na hudební nástroje. Absolutně stejné, jako neumím zahrát na nic a bohužel tady v tomhle oboru tady ty hudební a taneční, to mě minulo, protože měl jsem jiné koníčky a záleby, když jsem byl zase mladší a tady tohle mě opravdu, jakože já jsem spíš měl takhle, že vždycky rodiče mi říkají, když nebudu pořádně trénovat a nebudu dobře trénovat, tak za trest budu chodit na housle, takže to já jsem to spíš měl tak, jakože bráně jsem to měl odpor. Hrál jsem rok na kytaru, když mi bylo asi 8 nebo 9 nebo 10, já už to nepamatuju. Ale tak po roce jsem skončil už. Tak tím, že se trošku věnuju muzice, ale elektronický, asi na instrument vyloženě bych nezvládl. Co mě teda fascinuje, tak je saxofon, klarinet, ale na žádný z hudebních nástrojů vyloženě nehraju. Spíš se věnuju elektronický muzice, kde to tam je trošku jiný práce s počítačem a se softwarem, co se týče toho. Ne, ale umím na triangle. Nevím, jak ten takhle se bouchá, ne, o ruku. Neumím ani na jeden, ale líbí se mi kytara. Hudební nástroj, to je jediný, co mě minulo, no. To jako si, možná tak triangle bych zvládnul. Vici. 15 let hraju. S hudebním nástrojem manželka mi koupila kytaru kdysi, když jsme se seznamovali, což je asi tak 7 let zpátky a doposud jsem na ní hrál asi tak v průměru 20 minut za těch 7 let. Rok jsem se snažil naučit na kytaru a moc mě to nechytlo, takže byla tam ještě nějaká flétna, jako malé rodiče samozřejmě se snažili nějak mě zabavit asi, takže, ale nic se neuchytilo, takže bohužel. A kytara má doma? No, mám ji v pokoji, ale je to zbytečná jako dekorace. Viděl jsem bráchu, co zkoušel flétnu, když byl ve třetí třídě, musel se učit doma pískat na to. Rodiče na něho byli naštvaní a tak jsem říkal, že radši ani do toho nepůjdu, do tohohle. Nechávám to na ostatních, já se si moc netykám. Vůbec, zkoušel jsem hrát na klavír, hrozně se mi to líbí a strašně bych to chtěl umět, teda klavír, kytara, fakt bych to chtěl umět, ale chvíli jsem zkoušel hrát na klavír a jsem na to levej, no, přiznám, takže nic pro mě.